Ahoj, já jsem Luka Zařest a v tomto videu vám budu povídat o tom, jak probíhalo tvoření webové stránky Lucky 806. Tak jak to byla tak dobře, řeknu příběh, takový příběh, budu vypravit takový příběh, já si žilážný. Pak se na konci videa dočkáte možná taky nějakého bonusu, který bych vám taky, no totiž se stalo totiž něco, já řekl, něco u nás, něco velmi důležitého, já si žilážný. Co bych vám taky vlastně já si měl říct. Každopádně teďka se budu bavit jo vlastně vážně takového bonusu, ode mě se můžete dočkat, již se můžete vlastně vážně se dočkat až na konci tohoto videa. Teď poslouchejte to, co já vlastně vážně budu povídat o tomhle tom, já si žáží. Takže jak probíhalo tvoření webové stránky Lactosa 6? Celé to začalo, když jsem vlastně zjistil něco jako, že je něco jako webnout, já si žáží. Chtěl jsem si taky vlastně udělat to, jak jsem si navrhnul, já si žilážím všechno možně. A já jsem tedy vlastně, když na ten web šel, vytvořil jsem si stránku Lactosa 6, já si žilážím, ale jenom, že jsem to nějak se neskoušel, jo víte, já jsem na to web to nějak ani trochu neumě pracovat. Jako já jsem něco takového vlastně udělal, já si žilážím. Jenomže to ale jak se špatně dopadlo, vážně si žil. Nebo takhle, udělal jsem si totiž prostě webovou stránku. Chtěl jsem na to, když na ten web dal na ty svoje veškeré sobě s těmi divíčky z veškerý serializací. Jako, chtěl jsem, já si žil vážný. Jenomže to neprošlo vážný. A teď já vážný vám řeknu proč, co se vlastně stalo. Protože vlastně webnou ty víte, on byl zdáma. Ale aby mi to nehlásilo, že prostě, aby to nebylo takový blbý vážný, že prostě bohužel webnou vlastně, já si žil vlastně, jako zdáma, že vlastně, že tam je nějaká adresa, aby tam byla ta URL adresa, nebo adresa, že vlastně adresa, že je prý vlastně něco jako lakosa6.webmol.cz. A chtěl jsem, aby ta moje vlastní doména byla něco jako www.lakosa6.cz, jestli žil vážný. Tak jsem si musel koupit balíček, jestli žil vážný. Aby se tam to fakt jako na internet vešlo cokoliv a koupil to hodně. Tak jsem si koupil balíček profi. Všechno jsem, co tam bylo, dal jsem si na 5 let a částka, no koupil jsem si hodně dlouhou částku, no já jsem se teď již platil hodně dlouhou částku, všechno na 5 let, já si žil vážný. No, totiž ono to víte, totiž vítáží, no to totiž stalo asi tak okolo 23 tisíc, což je strašně moc, já si žil vážný. Jo, tak jsem se přeplatil za takovou částku toho, co jsem chtěl, já si žil vážný, a pak se následně dostal vynadáno za to, že jsem si zaplatil, já si žiláží takové množství peněz, že jsem utratil takové množství peněz. Ještě když na to neumím pracovat, já si že nevážím a dostal jsem vynadáno od mých rodičů a když se moji rodiče dověděli to, že já jsem se žádný tak chtěl, když na rodiče zažil ty veškeré dětské sady zejčí, tak mi ještě když napomenuli to, že půjde, že zveřejní ty, že já, jak já půjde zveřejní ty sady zejčí, že to půjde nezákonné, já si žiláží. No když to zveřejní, tak akorát za to skončí ve vězení, já si žilážný. A ještě když jsem si to, jsem si vůbec nic takového ani neuvědomoval, že to, co dělám, že zveřejně ty veškeré dětské zařízení, které to českozní dobla a odvysílá taky Česká televize, takže to půjde nezákonné, já si žilážný. Že půjde poušují autorská práva. No taky bohužel vážně je to tak. Já jenom doufám, že jste si ode mě stihli veškeré ty dětské zařízení, co se já vydanou, už to jako po vás stáhnout. Protože teď už si slož to ode mě nic nestanete, takhle to prostě ulož to unařídil, že už takhle prostě ulož to unařídil, že od toho prosince vezete tři, už nebude možné stahovat cizí souboje z ulož to, ačkoliv byly zveřejně nevážný. Už to prostě nejde vážný. Prostě vytážení milí, nejde to prostě takhle, obzvlášť vytážení. Prostě jak říkám, pokud chcete jakýkoliv seriál zejší, pokud máte v oblibě nějaký seriál, ať je to jakýkoliv a chcete si ho nahrát, tak si ho prostě musíte nahrát nějak sami. A pokud chcete něco to nějak dostat do počítače, tak vám vlastně váží, tak to budete muset nějak vyřešit, ale nevím jak. Já, jak to dělám váží, jak to já vlastně váží, ani jako za stejkou výzva nemůžu prozadit prostě, jestli že nevážný. Musíte si prostě nějak poradit sami. No naštěstí vám, ano, v videu jsem vám přece poradil, jak byla takové to nahrávání z televize, jestli že vážný. A teď bych vám vlastně vážně mohl ukázat, už jsem taky konečně přišel, tak se to jmenuje, už jsem to minulým videu možná ukázal. A teď už vím, jak si váží, jak se to vlastně jmenuje, jo, protože zdák, jestli žiju vážný. No totiž teďka vlastně váží, jo, protože zdák, jestli žiju vážný. Já vám to totiž vlastně váží, teďka ukážu, jestli žiju vážný.
Totiž jo, přizdát, já si zvážný. Nebo ještě ten příběh se nedopověděl, já vám než dopovím, vážno. Víte, totiž vážný, maminka taky žádala o to, moje maminka žádala o to dnes, protože si vypnout, jestli žádný, aby mi ty peníze vrátili. Já jsem asi podle někoho zakoupil omylem, nebo ne omylem, ale chtěl jsem, ale když jsem to neuměl, tak nakonec jsem si řekl, že ani mít nebudu vážit, že nakonec ani ne váží. Taky jsem se snažil publikovat, na začátku byla ještě jako adresa podní webnout, já si žádný, a pak už to byla adresa lakozaře.cz, www.lakozaře.cz, ale nebudu na tom dělat nic nakonec, když jsem se dověděl, že půjde se ženě se uzličí těch mých, že to je půjde nezákonně vážný. A jinak vlastně já si žádný, jak vlastně já si žádný, taky vlastně vážný, teďka vám povím vlastně já si žádný to. Víte, lakozaře si se bohužel nebude vážný, ale za to vám pozadím, jak vlastně nejlépe nahrát ty veškeré seriály, jakékoliv nebo filmy a jak to dostat do počítače. To jsem vám vlastně poradil v tom minulém videu a to jste tak viděli a teď už to vím, jak se to jmenuje, já to ještě jednou po jistotu ukážu do tohoto videa, já si žiju vážný. Totiž vlastně já si žiju vážný. Ano, přesně tak, já si žiju vážný, se to vlastně jmenuje, ano, hned to ukážu. Já si na tady spustím ten webový pohlížeč, já si žiju vážný. A ono se to totiž vlastně asi žvážný. Jo, já se žváží. Mně se to totiž takto. Ano, takhle. Mně se to totiž vlastně asi žváží. No tak teď nevím, proč jsme tam psali, tam má písme naváží. A to píše šenovač, já si žvážný. Já se chtěl tady tohle nejspíš, jestli žáž hledat. Nebo já si dám tady tohle, jestli žáží prostě. Od prostě takhle to napsalo to má, na malá písmena, že ti to jedno taky, jestli žáž. Víte, já si jak mám ty literály, tu jsou, tak jsem taky povídal nějaký video o těch mých literálních problémech, no tak prostě takhle, jestli žáží. Víte, totiž vlastně váží, no právě, jestli žvážný. No, totiž vlastně, jestli žvážný. Když ukážu ty obrázky, tak to vypadá vlastně, jestli žvážím nějak takto. Ano, přesně tak, jestli žvážím. Je to vlastně totiž USB, ta vlatečka 0, jestli žvážím. A ono vlastně, jo, přesně tak, jestli žvážím. Má to ten antenní tunel, tam dostanete tu antenu, kterou zapojíte a na to vlastně na to vhodné místo, jestli žvážím. A můžete mít vlastně televizní přijímač, když ve vašem počítači a ještě v nejlepším případě si to můžete, jako ty veškeré ty pořady si můžete vlastně do toho počítače vlastně. Jako do vašeho počítače prostě asi žážný. Tady vidím, že to má několik obchodů, například tady vlastně to má zboží CZ, jestli žáží, nebo kasa CZ to neznám sice, ale tržba, jestli žiju vážný. No má to několik obchodů váží, nebo lupa CZ, nebo to má GES CZ, to neznám sice ten obchod a tržba Evo CZ to má taky vlastně, ano, nebo AUKO to taky má vlastně, jestli žiju vážný. Dobře, já si žvážím, jo, několik obchodů to vlastně má, já si žvážím, na několika obchodech se to vlastně podává, já si žvážím. Dobře, žvážím, no právě, já si žvážím. No a velmi takhle, já si žvážím. To se podává několik obchodech, já si žvážím, já to sice, no já to sice nemám, ale taky si to vlastně váží, pořídím, kdyby náhodou to, jak teďka nahrávám, kdyby to náhodou nebylo tam možnost, kdyby se to nějak pokazalo, že už by z toho Firefoxu, jak vlastně tam použijem svůj ten zvím až na internetu, já, že si žil, tak jak kdyby to náhodou už jako nešlo, jako, že by do toho hlásil, že ten pohledeš je vlastně nepodporovaný, tak si to taky pořídím, aby si mohli ty veškeré dětské seriály dál nahrávat, já si žil vážný. No taky ano, přesně tak, já si žil vážný. Dobře, žáží, jak takhle to vlastně vypadá, prostě to takhle vidíte ten obrázek, jestli žáží a tady mimochodem ještě taky video na YouTube, jo, to je ten montážní postup, to vám taky napoví, jak vlastně si to máte nainstalovat, co musíte udělat, aby vám to prostě jako fungovalo, jestli žvážný. Jo, prostě tak váží, ano, přesně tak, jestli žvážný. Nebo můžete koupit i Evo jako vlastně jako setobox, jestli žvážný, nebo prostě takové věci vidíte, prostě tam to všechno, že se to podává, jestli žáží. No právě, jestli žvážný.
A on to jak si tam instaloval, to vám pouštět nebudu, vážu si, se pustíte sami, jestliže vážný. Pokud budete mít jako to zájem váž, jestliže jo. Jo, to jsem poradil vlastně, jestliže vážný. A ještě jednou, pojď se tu ukážu tu webovou stránku, jestliže váží, jo, to je tady vlastně, je to digitální břímá Sigma T2, takhle to vlastně vypadá, jestliže váží, milí. Ano, je to Evo Sigma T2, Full HD, DVB T2, H.285/Hz, USB tunel. Ano, jestliže váží. Ano, tady ještě píš, přečtu ten popis, jestliže váží k tomu, digitální přijímač nové generace s podporou H.265/Hz pro počítač nebo notebook, teletext EPG, programové nahrávání, timesheet Windows 7, 8.1, 10.11. Já sice bohužel nevím, co znamená to timesheet, ale asi to, že se zastaví pak, aby se to mohli pokračovat dál, ale já tomu vůbec nerozumím, no, jaký tomu timesheet vážný, co to tady je vážný. To nevím vážný, já taky několik nastavení k tomu, co jsem týče toho programu, co jsem tam viděl váží, taky nevím, ale nějak tam vlastně bylo jedno video na YouTube, kde to tam nějaký pan ukazoval, jestli žáží mi, ale nějak ještě bych upozornil, že to video je vulgární, takže by se začal pustit, nejspíš bych doporučil si vypnout zvuk u toho videa, jestli žáží, aby se to nemusí poslouchat, nebo prostě tam vám, jestli žáží, nějaký pan tam ukazuje, nebo můžete i tak, že můžete ho slyšet, jestli žáží, on tam aspoň se dozvíte několik informací o tom Evo Sigma T2, ale pozor, je to trochu vulgární, jestli žáží mi. To video. Dobře váží, dobře se tak, jestliže vážný. Dobře váží, dobře se tak, jestliže vážný. Tak, tady ano, jo, tady je ten popis vlastně, jestliže vážný. Ano, váží, super, ano, jestliže vážný. Tady si, jo, víte, váží, já to radši přečtu, jestliže váží, milí, abyste to nemuseli, jestliže váží, číst vy. To vám aspoň přečtu já, již sám, jestliže vážný, tady vlastně, jestliže vážný. Evo Sigma T2 je televizní tunel nové generace s podporou H.286/Hz. Hz z anglického názvu High Efficiency Video Coding označilo také jako H.286, je nový vysílací DVB-T2 standard s úspornější kódování, který snižuje datový tok při zachování porovnané obrazové kvality v porovnání se svým předchůdcem H.264. Sledujte digitální televizi a nahrávejte si pořady tak, jak potřebujete. Tunel podporuje timeshift, který umožňuje záznam i sledování TV programu, v kterémkoliv nahraném místě. Zatímco sledovaný program je ještě nahráván nebo pozastavení živo TV vysílání a jeho následné obnovení od místa přerušení. Elektronický program, programový původce nabízí u mnoha programů, pokud jsou informace vysílány, televizní program a informuje diváka o filmových premiérách. Tady teďka body přečtu, jestliže vážný, jak tam jsou, jestliže vážný. Ano, citlivý DVB-T2 H.265/Hz, tunel. Příjem současného DVB-T a také nového DVB-T2, televizního vysílání, EPG, neboť elektronický původce programy. A pak tady teletext, timeshift, DVB-T, nebo vlastně lomeno, vlastně takhle DVB-T, lomeno DVB-T2, rádio. A teďka, jestliže vážný. Tady se možná přečtu, co tady je, ty veškeré ty body, které tam jsou, jestliže vážný, abyste to věděli. Zpětný kompatibilní s MPEG 4 HD, MPEG 4 SD, AVC, H.264, HP, zavináč L4, MPEG 2 a MPEG 4 SD. Automatické a ruční ladění. Antena je připojená standardním antenním konektorem, lze tedy snadno připojit na vaší stávající anténu. Přímé nahrávání televizního vysílání do počítače. Programové nahrávání s podporou automatického vypnutí počítače po ukončení nahrávání. Podpora plánovalo nahrávání s EPG. Možnost zachycení obrazovky formátu JPEG. Rozměry 68 mm x 20 mm x 14 mm.
systémové požadavky. Po DVBT Windows 7, 8.1, 10 a 11 Pentium 4 2 GHz a vyšší paměť 2 GB RAM, grafická karta s portem Microsoft Direct a vyšší nebo minimálně 16 MB paměti, zvuková karta USB 2.0 port pro DVBT 2, Intel 5 GHz a vyšší, o 5,4 GHz a vyšší, AMD FX 4350 4,2 GHz a vyšší. Obsah balení Evlovo Sigma T2 DVB-T2 Tune pro příjem digitálního pozemního vysílání, DVB-T2 anténa, uživatelský manuál. A toto je vlastně to video, které vám vlastně, ve kterém vlastně se dovíte, jak se vlastně, jak vlastně, jestli žáží, máte udělat ten montážní postup, abyste něco nepopletli a fungovalo to bez problémů, váže si, že jo. A tady ještě váží, můžete si, taky vlastně, jestli že váží, jinak ještě vlastně váží, ano, přesně tak, jestli žáží, tady ještě pak vlastně, jestli žáží něco jako, kde to teďka vlastně váží je. Ano, tady je popis, tady ke stažení vlastně, jestli že váží. Tady vlastně, když se na to podíváme, tak tam si musíte stáhnout ten software a ovladače a tady ještě manuál, jestli že váží. Jo, to je vlastně ke stažení, tady jestli že váží, pak hodnocení. To jsou komentáře, komu vlastně s ní spokojený, ale tady vidím, že je s tím spokojeno několik lidí, jestli že váží. Ano, tady vlastně jedna, jestli že váží. Ano, jestli že váží, tady přiznám nějaký Jiří Dulík, velmi rychlé jednání, jestli že váží. Ano, vlastně váží se, že všichni tomu dávají peníček, věříček, okolo se, jestli jenom jedno hodnocení sice, ale dobře váží, milí. Nebo ne, asi několik lidí je s nima spokojený, jestli že váží, to vlastně hodnocení odchodu. Jestli že váží, 4,7, jestli že váží. Tady několik lidí je s ním vlastně spokojený, jestli že váží. Obzář se s ním, evolvoval s ním obchodem, jestli že váží, jestli že váží. A nevím, jestli to má každý vlastně, jestli žuvážmí, tady nějak vlastně, jestli žuvážmí. No právě několik lidí si je s ním spokojený, dobře, pak tady šedý poradna, to je to asi, nebo vlastně, jestli žuvážmí. Asi nikdo si řeší nějaký problém, jestli žuvážmí. No to vám vlastně ukážu, jestli žuvážmí. Dobře, jestli žuvážmí, jako kdo s tím něco dělá, jestli žuvážmí. To je problémy, ale to asi nemusím jako vám číst, to si když přečtete sami, jestli žuvážmí, to jsou jenom ty komentáře, kdo s tím. Jo, jestli žuvážmí, kdo řeší ty problémy, jestli žuvážmí. Jo, jestli žuvážmí. Jo, tady vlastně váží, nikdo vlastně, jestli žuvážmí. No půjí, že vlastně váží Total TV Playu, my DVB-T2 ČT kanály kostičku jí vážmí. No a jej vážmí. No víte, to se asi když to přečtu vlako ve volné, až budu mít někdy volno teďka natáčí, takže to nebudu číst zbytečně vážmí, abyste se jako nenudili vážmí. Nebo dobře, já si žuvážmí, prostě to je ta pojadna, já si žuvážmí k tomu. Jestli žuvážmí. Nebo vlastně tak, jestli žuvážmí. Nějak vlastně, jak já jsem stále rád, nějak já jsem aspoň rád, že mám aspoň to, co já teďka mám, jestli žuváží. Myslím, že to nebudu podržovat, nebo časem se mi to taky bude hodit, váží asi, někdy si to taky, jako, někdy si to taky pořídím, ale teďka vážím ne, zatím mám to, co mám a prostě mi to funguje, jak by to mělo fungovat, jestli žuváží. Dneska zrovna, dneska jsem taky nahátej si, ale zdejčí, jestli žuvážmí a tak jako dobrý, jestli žuvážmí. Dobře váží, jo, přesně tak, jestli žuvážmí. Výborně, takže to je to Evlova, jestli žuváží prostě. Dobře taky váží, a to je ten vlastně ten, a tady teď jsem zase zobrazil ten popis, jestli žuvážmí.
Dobře váží, ano, přesně tak, jestli jsi vážný. Dobře váží, výborně, ano, přesně tak, jestli jsi vážný. Jo, takže to se vám ukázalo, prostě to Evropel, já si žiju vážný. Ano, dobře, já si žiju vážný, jo, tady, ano, já si žiju vážný, výborně, teďka dobře měli domalování, já si žiju vážný. Takže, do Evropel, pokud pak víte vážně ještě jednou, teďka pokud toužíte, já si žiju vážný, potom abyste si nahráli nějaký ten sás televize, ale když si to dostali do počítače, tak prostě do počítače to Evropel. Sice jsem to nikdy neskoušel, ale pokud vás to pak láká, tak si to pořídit, nebo nějaký setbox, který vlastně je speciálně na to, aby si, že se něco nahráte to takzvaný vysílání do USBčka, pak to vlastně nahráte do počítače bez problémů, jestli žuvážmí. Nebo já jsem přece měl, no víte, až abych vám teďka vlastně pověděl, já jsem přece měl ten satelit, už jsem vám to tak jenom povídal, že já jsem se na ten satelit, na ten jeden disk, vlastně jsem tam nahrál ty svoje oblíbené pořady, jestli žuvážmí. Pak jsem to vlastně, jestli žuvážmí dal do toho počítače, že přes nějaký, ještě několik nějakých, přes nějaký program, jestli žuvážmí, to bylo to, to bylo ten, to bylo nějaký to extra, nějaký EXT2 něco, s tím tučňákem to bylo a to jsem, a tímto programem jsem právě nahrával veškeré ty nahrávky z toho, již vlastně z toho satelitu, já si žiju vážný, jo, přesně tak, já si žiju vážný. Ano, přesně tak, já si žiju vážný. Ano, abyste to jen vidět, to vám taky povídám, já si žiju vážný, jo, přesně tak, já si žiju vážný. Ty veškeré nahrávky z toho satelitu, přesně tak, jestli žil vážný, to jsem vám už taky jenom povídal, jestli žil vážný, a taky si ještě pamatuju, jestli žil vážný, že moje babička, tedy vlastně maminka mého tatínka, maminka mého táty, jestli žil vážný, a to ještě, když jsme byli malí, tak taky babička vlastně nahrávala z televize, měla setobox a ona to vlastně chytala, teď nevím, jak to dělala, ale já si pamatuju ještě, že nám tehdy babička nahrávala, jestli žil vážný. Ano, ona nám totiž vlastně jasně žiláží nahrávala, ano, jasně žilážní ty, vím, já si pamatuju, že ona nahrávala ty dětské pořady a ještě nějaké večeníčky, nějaké ty večeníčkovské seriály, jasně žilážní. A to si ještě divím, vám, jako, že několik lety ještě, když to běželo naše jíste ten večeníček, tak vlastně, jasně žilážní, nám to vlastně nahrávala, jasně žilážní, babička přes setobox, jasně žilážní, jo, ty večeníčkovské seriály, nějakých pár nám jich nahrávala, jasně žilážní, a některé si ještě až do dětí zachovaly. A to ještě vám povím taky vážný, taky to, že byla to nejen dětské seriály, ale ještě tehdy, jestli žáží po večeníčku na řady jíste, co nám to tehdy vyšší době, kdy nám to babička nahrávala, což asi tak 14 let zpátky, to ještě do toho tehdy běželo, že to, jestli si pamatujete, jak tehdy po večeníčku běželo, že to losování se skateri šťastných 10, tak taky nám taky něco z toho nahrávala a taky nějaké ty, to, nějaké to losování šťastných 10, nějaké to losování šťastných 10, takové, jako jaké běželo po večeníčku, ještě nějaké ty záznamy, nějaké nahrávky se to ještě co ještě někde umělíš do dnes dochované, já si žiju vážný. Jinak to jsem vám pověděl, já si žiju vážný tohleto, ano, já si žiju vážný. Teďka taky nahrávám ty seriály veškeré dětské seriály zejčí, již vlastně nějak, jak, tak jak to vlastně teďka dělám, já si žiju vážný. No taky ano, vlastně váží, jo, přesně tak, já si žiju vážný. Jinak to jsem vám vlastně pověděl, tohleto, já si žiju vážný. A jinak já ještě nevím, co bych já měl k tomuto tématu říct. No, asi to by prostě, no, pravděpodobně, jo, ještě bych teďka pořekl váží, jestli jo. Jo, jestli žiju váží, teďka, poznámka pro rodiče, přesně tak, jestli žiju vážný. Vážení rodičové, poslouchejte teďka toto moje oznámení, ano, oznámení od Lakyho 86. Pro vaše děti, pokud vaše děti budou mít rád nějaký seriál, tak nahrávejte pro vaše děti vyvez nějaké ty jejich oblíbené seriály nebo filmy, ať jsou to jakékoliv. A pokud vlastně chcete vlastně ty nahrávky dostat jako nějak do počítače, obžijete si, abyste vlastně ty, jako ty dneške seriály, aby vám nikdy neutekly, abyste to zachovali vlastně, abyste to mohli vžát kdykoliv. Pokud to chcete vlastně přijít jako zachovat, jako vlastně jako to tam jako nahrát do vašeho počítače, tak si pořídit nějaký setobox, který vlastně dělá to, že tam vlastně nahráváte nějaký ten prostě něco, nějaké to tady vysílání a pak to bez toho bohu naháváte do počítače, protože to vlastně naháváte na tom setboxu. A nebo si nejlepě pořiďte Evlovo Sigma T2. To vlastně sledujete vlastně tady vysílání přímo ve vašem počítači a můžete si to taky vlastně nahrávat veškeré ty tady programy již do vašeho počítače a obžívat si to můžete kdykoliv a nikdy vám to vlastně
mě neunikne, může to však kdykoliv a může to však přestat, může vám to však zmizet, no jenom vážně, jenom, když vlastně se to rozhodnete, si to prostě samovolně smazat, jasně, ano, jasně, tak vám to vlastně zmizí, tak prostě váží, nebo prostě vám to, vlastně teďka hasím vodiče, tak prostě vám to zmizí vlastně. No prostě váží rodičové, prostě veškeré poděti, obzvlášť vaše děti veškeré, dětské se zličí, ještě dědečky, obzvlášť ty, co vám učí a ty, co se dětem jako líbí, prostě si po děti veškeré seriály nahrávajte, nebo také ty filmy, ano, jasně. Dobře, to z tohoto témata jinak vážně si žeho by to vám žehnal, to jsem řekl, toto oznamení jako po ty rodiče, nejspíš po rodiče a sežáří. Někteří děti by tomu rozuměli, ale ty nejmenší by tomu asi moc nerozuměli nebo neviděli jak na to, tak aspoň jsem to uhlásil těm rodičům. Já si žváží a mimochodem ty ode mě si ale zvětšíte zatím mám, tak pokud se někoho znamí, tak já jim to někomu budu dát jako na líčku, aspoň jako někomu, prostě už jako nebudu to zveřejňovat. Jako to asi prostě vážím, jako nedělá váž, jasně že ne, ale prostě vážím, to budu vlastně vydávat, budu to prostě vážně vydávat nějaký těm svým známým, které mají. Děti, já si žiju vážný, obzvlášť i ty nejmenší, přesně tak, já si žiju vážný. Tak a teďka se vrhneme na ten bonus, já si žiju vážný, který jsem slíbil vlastně v tomto videu a bude však na konci tohoto videa, já si žiju vážný. Vlastně totiž váží, ano, přesně tak, já si žiju vážný. Poslouchejte teďka vlastně vážný, jo, přesně tak, já si žiju vážný. Bonus vlastně, já si žiju vážný, počkejte moment vážný teďka. Ano, já si žiju vážný. Teďka vlastně vážný, ano, přesně tak, já si žiju vážný. Poslouchejte totiž vlastně, já si žiju vážný, co je to vlastně za bonus? A bonus je vlastně tento. Jo, vážný. Je to však vlastně vážný, ano, jestliže bohužel smutná událost jako pro nás, já si žiju vážný. Jako smutná, vlastně smutná zpráva. Totiž vážný. Protože vlastně totiž váží, ano, jestliže jo. Již včera zemřel jeden daber, který daboval některý seriál zvětší, které dokonce váží, jestliže ho mám. A ten daber se jmenuje Pavel Vondra, přesně tak, jestliže vážný. Tak vám to taky ukážu a přečtu vám, co se mu stalo váží a že prostě on zemřel, jestliže váží a co se o něm píše vlastně. Tak já vyhrál něco jako Pavel Vondra, jestliže vážný. Ano, váží český herec a on vlastně zemřel, váží, jestliže jo. Jo, hele, tady vlastně, jestliže vážný. Tady vlastně váží, jo, jasně, ano, jestliže já to tady vlastně vidím. Zemřel daber a herec Pavel Vondra. Žijde se 9 hodinami, jestliže jo, takže ne. Tak když se na to podíváme, jestliže vážný. Jo, tady souhlasím. A již se podíváme na tohleto, ano. Samozřejmě, já si žiju vážný. Zemřel daber a herec Pavel Vondra. A čtu tady článek, co tady se vlastně píše. Ve věku 54 let zemřel oblíbený daber a herec Pavel Vondra. O jeho úmrtí informoval na Facebooku jeho kolegyně a kamarádka Mirka Součková. Uvedl super.cz. Jo, takhle vypadá ten daber, já si žiju vážný. Jo, ve studiu novinek v roce 2021, tady se píše, já si žáží. A teď, co se tady píše dál. Pavel Vondra se v dabingu pohyboval více než 40 let. Namluvil stovky filmových a seriálových rolí. Svůj hluboký hlas využíval jako drsňáky, tak pro lamače ženských srdcí. Daboval například Huga, Ganta v Lásce nebeské, či Toma Guise v Trhásku, Mission Impossible, to sice neznám, ale tam vidí, že se to píše, ale vím, že se o tom píše. A pak vlastně váží se píše dál a píše se o tom dál. V seriálu mimo jiné dabová herce Ina Zignera alias Steva v Beverly Hills 90210. A tady Mirka Součková píše, o něm vlastně asi žiju vážný. Jo, já si žiju vážný. Jo, tady teďka nějaké video toho nebudu použít, to si když ho pustíte sami, já si žiju vážný. Jo, tak abyste viděli, prostě zemřel ten dabe a herec Pavel Vondra, já si žiju vážný. A daboval některých mých, některých seriálů, které mám vlastně, taky jsem vám některé vlastně, které
tento, kde, jak ten dapoval tento tabel, jsem vám taky pár jako vlastně zveřejnil, jako by vlastně po vás zveřejnil, jako vlastně vydal na úlož, to je asi žvážný. Dobře, prostě ten dabel, Pavel Vonda zemřel, tak abyste viděl. Prostě tohle byl, jo, tohle byl vlastně takový malý bonus, jestli žvážný. Jo, přesně tak, jestli žvážný. Zemřel dabel a hec Pavel Vonda, jestli žvážný. Tady si ještě si můžeme podívat, jestli žvážný. Tady i dnes, co tady vlastně vážný, jestli tam o ně něco píše. Taky v některých seriálech daboval, je taky v některých dětských seriálech, taky znám jiné dětské seriály, kde daboval ten dabel Pavel Vonda, ale nemám je však. Jsou i tak jako vlastně moc známé, jsou nějakou i tak jako moc známé, i tak jestli žvážný. Nebo jo, tady vlastně čtu, jestli žvážný. Dobře. Ano, vážný. Ano, váž, jestli žil, super, to tady čtu prostě, to, co tady všechno možný je, jestli tam neuvidí něco jako... Něco, co znám váží, ale nic takového tam ani nevidím vážný. No nic váží, asi už vážný. To je všechno. Tady je klama. A myslím, že něco jako, hej, jo, to je to, co jsem vám vlastně ukazoval, to Evolveo, jestli žváží, jsem vám ukázal. Tam se ukazuje to, tam se však na to ukazuje reklama, jestli žvážný. Jasně, takže to se vám prostě tohleto ukázal, jestli žvážný. Jo, ukazujete však na to, když se však ukazuje reklama na Evolveo, jestli žváží, to je teda něco, to se ani nečekal, ale to se vám prostě ukázal ten bonus, že zemřel Dabel, že zemřel Hec a Dabel Pavel Vonda, to byl vlastně ten bonus ode mě, takový, to byl vlastně takový speciální bonus ode mě, jestli žáží, abyste to jenom viděli. Prostě dne, prostě včera, vlastně 1. ledna 2024 zemřel ten Dabel a Hec Pavel Vonda a na, ten Dabel se však narodil již dne 13. dubna 1969. A ještě to bylo ještě v době to bylo Československo, jestli žvážný. Jako ten náš stát, ve kterém žijeme vlastně, jako ten stát, ve kterém žiju a natáčím to video, jestli žvážný. Dobře váží, jo, přesně tak, jestli žvážný. Takže to vlastně víte a říct, toto vidět, z tohoto videa by to bylo všechno. Všechno jsem vám pověděl, ano, jestli žvážný. Teď už se s vámi, jestli žvážný, rozloučím a příštím videu zase někdy se mnou. Jo, já se žváží, ještě dobře, já se žváží, z toho videa byl, jo, jinak z toho videa byl, teď už by to bylo všechno. S vámi se loučím a příští video zase někdy se mnou, ahoj.